Všechno není v životě jenom dobře, jsou i temné chvilky, podařilo se jima projít a jsme tady s novým štítem. Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Krásný den, přátelé, my jsme obdrželi pozvání na představení nového týmu Autopodbabská Škoda MOL tým, za který v letošní sezóně bude závodit Dominik Stříteský. No a samozřejmě to je příležitost položit otázky závodníkům, kteří se tu vyskytují, a vám představit atmosféru, která tady při tom představení týmu panuje. Dominiku, dneska tady představujeme tvůj staronový tým s novým názvem před sezónou 2023, ale pojďme se vrátit k tomu, jak se ti podařila ta loňská sezona. Co bys nám řekl, co se ti podařilo? Já myslím, že rozhodně se nám to podařilo víc, než se nepodařilo. Bylo tam zaškobrtnutí hnedka na začátku sezóny, ale hnedka jsme si spravili chuť na té Šumavě. I ty výsledky v průběhu sezóny si myslím, že byly velmi pěkné. Podařilo se nám zase stáhnout nějaký ten náskok té špičky. Občas už jsme s nimi dokázali držet krok fakt v těsných soubojích a uvidíme, co se nám letos podaří dál. Kluci jsou rychlí, uvidíme, jaká se sejde vůbec sestava v českém mistráku a podle toho se budeme bojovat. Jeden z tvých největších soupeřů v loňském roce Filip Mareš míří do Evropy. Co na to říkáš? Je ti to líto, anebo mu to přeješ? Určitě mu to přeju, na druhou stranu určitě tím český mistrák utrpí, protože Filip je jezdec na mezinárodní úrovni, dokázal toho v Evropě taky hodně, to rychlost má, stíhal toho Honzu, takže určitě nám tady bude chybět, nicméně přeju mu to. Je to určitě super, že se mu podařilo poskládat ten budget pro tu Evropu a jenom hodně štěstí do sezóny. Dominiku, ty jsi zmínil hned na začátku té loňské sezóny to škobrtnutí, jak říkáš, na Valašce. Co uděláš pro to, aby se něco takového neopakovalo? Já si myslím, že jsme zakročili hned, když se to stalo, protože už nic takového dalšího ani obnovného během sezóny nepřišlo. Stalo se, co se stalo, bohužel, už je to za náma, pokazili jsme to, ale všechno není v životě jenom dobře, jsou i temné chvilky, podařilo se jima projít a jsme tady s novým štítem. Představ nám teďka, co tě čeká v letošním roce, kterých startů byste se jako tým měli účastnit? Zúčastníme se to z celého českého mistráku, končit budeme teda Pančejovem, uvidíme, jak se nám během sezóny bude dařit s budgetem a podobně. Kdyby se možnost naskytla vyrazit někam do zahraničí, určitě to zvážíme, ale zatím ty ambice jsou pouze na ten český mistrák, tak ten budget je postavený a uvidíme v průběhu sezóny. V názvu vašeho týmu se vyskytuje i značka Škoda. Ty už si několikrát dokonce měl na sobě kombinézu továrního týmu. Tak co v tomto ohledu? Není tam nějaká další spolupráce na obzoru? Případně probíhá nějaká spolupráce s týmem Škoda Motorsport? Sdělujete se nějaké zkušenosti, data a podobně? S panem Hrávánkem jsme v kontaktu, v takovém uším bych řekl, bavíme se o věcech, ať už je to nová Fabie a podobně. Na další spolupráci to zatím nevypadá, myslím si, že mají teďkom dost starostí s autem, aby jim to běželo v dnešní době, protože hromada firem má problém s tím, aby by šla, že nebudou otevírat znovu tovární tým, to už říkali hned, když ta spolupráce začínala, nicméně tu možnost mi dali, abych do těch továrních barvách něco odjel, za což jim patří velké dík. A jsme v kontaktu, kdyby se něco naskytlo, určitě se rád toho zúčastním, ale bohužel víc toho nevím. Dominiku, vy taky spolupracujete samozřejmě a výrazně se značkou MOL.
Tak ty jako jezdec třeba předáváš nějaké informace, co se týče paliv a maziv, které jsou v autě, nebo to je otázka na Járu Vančíka? Je to otázka na Járu Vančíka a na tým. Já jsem pouze ten, co s tím autem jezdí a dává tomu ty zátěžové podmínky. Nicméně potom, když už se odebírají vzorky, nebo jak ten motor po tom palivu vypadá, to už musí kluci rozebrat a zkontrolovat oni, v jakém stádiu ten motor je, jak na tom vypadá. A i co se týče letos těch olejů, i předloni, ty vzorky se odebíraly, myslím si, že se udělal kus práce a je to opravdu spíš tady na ty lidi, kteří se kolem toho pohybují. Dominiku, já ti děkuju, přeju samozřejmě celému týmu co nejvíc stupňů vítězů, no a na ty paliva se teď budu zeptat právě Járy Vančíka. Určitě, utíkej, děkujeme moc krát. Járo, teď jsme se bavili s Dominikem o tom, jak probíhá spolupráce značky MOL ohledně paliv a maziv a on mě odkázal na tebe, že ty jsi ten nepovolený, tak vysvětli nám, jak si předáváte zkušenosti, informace a jak se vůbec ty a tvoje firma podílí na vývoji maziv a paliv pro závodní auta. Tak ona ta spolupráce funguje, já se teda omlouvám, protože jsou trošičku nachlazený, kdyby ten hlas trošku kolísal. Je to bezva. Jo, děkuju. Ona ta spolupráce vlastně spočívá v tom, že předáváme si opravdu z nejvyšší vývojovou skupinou v Maďarsku ve firmě MOL vzorky, které oni nám zpětně reagují prostě výpisem, co který ten vzorek je správně, co je horší a na základě toho se upravují, vlastně oni upraví vzorek, který nám pošlou a ten my zase dáváme vlastně do toho provozu, ať na brzdě, anebo do toho auta. Takže ve vašem případě to není jenom o tom, že teda máte nalepený logo MOL na autě, ale je tam evidentní nějaká zpětná vazba. Určitě, určitě. A já si myslím, že i firma Vančík Motorsport funguje právě tady na těchto, nebo já mám rád spolupráce, protože opravdu mělo by to takhle fungovat a s MOLem se nám to opravdu daří. Ty tady to auto, který je za tebou, tak znáš do šroubku, vyrážíte s ním do nové sezóny, ale do té nové sezóny už přijedou i nový Fabie, poslední vlastně evoluce, nebo poslední model Fabie Rally 2. Tak co očekáváš? Bude to auto ještě pořád stačit? Já očekávám asi to, co všichni, ale já pořád věřím, že tohle auto jako první auto bylo prostě opravdu špičkové. Uvidíme, v čem bude nové, nebo v čem bude, ono je nové úplně celé, ale v čem bude jiné nové auto a to se uvidí opravdu až třeba ve srovnání s tím Honzou Kopeckým, protože ve světě ho používají dneska vesměs špičkoví světoví jezdci, kteří možná i kdyby sedli do toho staršího modelu, tak zajedou ty výsledky stejné, takže opravdu čekáme až na ten český mistrák, aby jsme si za tu sezónu udělali obrázek, jestli jít novou cestou, nebo jestli jsme udělali správně, nebo ne. Uvažujete aspoň třeba v koutku duše o tom, že byste nový auto pořídili? Několikrát tady dneska zaznělo, že situace samozřejmě není jednoduchá, co se týče financí, tak jak jsi na tom ty? A tím nemyslím úplně ty finance. To je dobře, ale takhle určitě pokud, a i jsme se s novým dealerem bavili o delší spolupráci, za což jsem teda strašně rád, tak samozřejmě zvažujeme přestup do nového auta. Ale letos to určitě nebude. Já ti děkuju, ať se daří celému týmu a těšíme se na vás na rychlostních zkouškách. Já taky moc děkuju a držte nám palce. V letošním roce se v týmu objeví i nové, řekněme mladé tváře nebo staronové tváře v podobě tady Potěru z rodiny Vančíků. Já vás všechny zdravím, ale začnu tady u Elišky Slavíkové. Eliško, máš tady na sobě týmovou košili. Řekni nám, co tě čeká v letošním roce a jak budeš s týmem spolupracovat? Tak v letošním roce nás čeká vlastně velké mistrovství České republiky, to znamená dvoudenní soutěže a navázali jsme právě s týmem Vančík Motorsport spolupráci, která bude spočívat v podobě nějakých rad právě od Dominika a rad od celkového týmu.
Můžeme říct, že Elišku čeká samozřejmě mistrovství České republiky v rally, ale tady mladé borce, kteří zatím získávají zkušenosti na motokárách, tak čeká ten volant o trošku menší a o trošku, řeknu, slabší nářadí. Tak povídej, kde se letos budeš prezentovat ty? Tak tenhle rok se budeme prezentovat v Itálii na špičkových závodech na VSK, které jsou většinou plné závodů a moc se na to těším. No a dáma na závěr, máš tady Elišku, která už drží v ruce volant soutěžního auta, tak je to pro tebe nějaká inspirace? Tak určitě je to velká inspirace a doufám, že taky jednou můžu takhle, budu moc takhle jezdit. Akorát já bych to spíš chtěla zavést do formulí než do auta, aha, takže... Jak pomáhá Dominik třeba vám v přípravě? Tak Domču máme vlastně jako staršího bráchu, pomáhá nám, přináší nám hrozně moc jako... Zkušeností. Protože sám v tom seděl a ví, jak to funguje, takže jak jako trenér nám pomáhá, tak i mechanika nám dělá a strašně nás podporuje a strašně se toho s bráchou vážíme. Já vám děkuju, budu vás sledovat celou sezonu a nejenom v sezóně a přeju vám, ať se vám daří nejenom letos, takže užijte si to a mějte se krásně. Děkujeme. Tak tohle bylo vše tady z krásného autosalonu Škodovky na Podbabě. Kdybyste nějakou Škodovku potřebovali, tak tady vám určitě nějakou nadělí. Já jsem rád, že jsme vám mohli představit plány týmu Auto Podbabská Škoda MOL. No a společně se všichni uvidíme na rychlostních zkouškách Českého mistrovství republiky v rally. Mějte se krásně, zdraví vás Mravenec. Ahoj.